Takže čau, to je Simská, vítám vás u videa. To je první video na tomto kanále a tady to bude informačka. A to, že Simska, že budu natáčet nejvíc The Sims, vlastně, co mě slyšíte. Asi slyšíte. A kde budu natáčet, tak kdy budu mít čas, ale hlavně asi o víkendu, protože budu mít na kroužku, vyšší škola, ne, hlavně to. To prostě až, nevím, asi ale jenom o tom víkendu. A a tady, jak je ten, tak nám přibíhá. On mi to, já na tom to já totiž na tom nebo rád na mojím počítači budu hrát na mojím počítači, takže protože budu vycházet já. A budu natáčet i jiné hry, ale to je na málo hry, ale tím myslím, že budu natáčet. Možná, jestli to tak, jestli to, já totiž 10.4 mám plnou verzi, to jsem si koupila, 10.3 nemám, tak když tak si to tam stáhnu, protože taky natáčím na tom počítači. Protože fakt, já už tak si musím stáhnout, protože a to se nebude vadit. Co bych řekla tak dál. Jo, budu natáčet, když jsem přes psal, to je Bendikem. Jestli nevidíte, tak to je Bendikem. A jo, tady máme The Sims, tady máte vidět, takže to vidíte určitě. A nutně nejde zapnout, protože tady mám kaps a takže to udělám to jiným počítačem. A jestli co vám můžu říct. A počkejte. Jestli to moc snad neslyšíte teda. A Maria. A no. Počkejte. Jo, to bude všechno a zatím čau.